Ce cum acum arăt eu? Ty seš debil, ty vole! A se budu koukat na pánské stránky, tak vždycky jenom. Dobrý, konečně ho vidím. Ty vole, kámo, 8K to jí uvidíš každou vrásku na zadku. Zase to nevyzkoušet. Ty vole, se... Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Po dlouhé době tady s sebou mám opět i Liborise. Ahoj Liborisi. Nazdar, nazdar, nazdar. Bando, dneska tady mám dva tyhle ty obrovský mystery boxy, na který se dneska podíváme. Já jsem upřímně hrozně zvědavý, co nás tam čeká, co nás tam nemine. Jsou to opět mystery boxy z paletového zboží, jak vlastně ode mě už znáte z několika videí. No, jdeme na to. Dámy a pánové, já jsem si až teď uvědomil, že vlastně tady ve studiu nemám nůž ani nůžky, takže to budu muset nějak roztrhat. Tohle by měl být mystery box, kde by měly být jumbery, což je nějaká americká nechtová kosmetika. Víc já to možná nebudu rozdělávat, protože to nechám na doma. Takže si ještě teďka uděláme krátkou vsuvku, co v tomhle tom vlastně je s macinou. Tak, už jsme doma. Já se ti to teda přines, protože já se v tom vůbec nevyznám. Stejči si or s macino. Kuba by právě říkal, že dorazil nějaký balí, který je úplně jako plný holčičích věcí na nechty. Takže řekl, že se mám já rozbalit. Te, víš co, hele, ty máš narozeniny za pár týdnů, to je dárek. To máš dárek. Já takhle jsi to chtěl on být, jo. Poníka dostaneš ho příště, no. Ohoho! Ty vole, to máš to, jak strháváš houskový pásky, víš? Je to růžový? Tady takovýhle krásný farvičky. No já to možná využiju jako kosmetickou taštičku. Ty využíváš všechno jako kosmetickou taštičku. My máme doma 70 kosmetických taštiček, protože Martina má miliardu kosmetiky. Ježišmarja, tam toho je. Tady je další krásná taštička. Já nejdřív rozbalím ty taštičky. Rozbal si, co potřebuješ. Nějaký lepíčky na nechty. Ten modrý by mi slušel. Počkej, nůžky na nechty. Je, z těch mě není nikdy dost. Máš všechno na kůžičku. Na kůžičku. To je pro tebe. Ježiši. Krém nějaký na kůžičku. Konečně nebudu mít voschlou jahodu. Když jsme s tebou točit, tak buď hodnej. Zinková folie. Olejček na kůžičku. Nádu, nechtová kůžička je důležitá. Ty vole, evidentně jako hodně. Maria, to má několik kroků. To je profi unboxingerka, co? Ta by mohla dělat holy. Další taštička. Jo, takže už máš třetí. Taštička, ježiš, to je skvělý. Miliarda laků. Tady bude ta krásná lampa. Dá se tím dělat pizza? No, můžeš to zkusit. To si jako namaluješ nechty a dáš je takhle do toho, jo? Jo, dáš tam zapíc. What the fuck, kamo, tak zapečem croissanty nějaký, ne? Ty brdě, toho je co? Kuba s Liborisem furt otvírají nějaký balíky jenom pro chlapy, že jo? Tak jsem ráda, že konečně taky začaly jako chodit nějaký balíky pro holky, no. No, já Liborise hned namaluju nechty, Liborise je ti další gel na nechty. No, takže paletový zboží mi poslal i nějaký věci takhle jako pro holky na nechty. Ať mám taky něco pro macinu, takže se určitě podívejte do popisku a my pokračujeme za Liborisem. Tak jsme zase zpátky, určitě se na to mrkněte do popisku videa, slevový kód 10% Steak Jam 10 a my se jdeme podívat na zlatý hřeb dnešního dne a to je tenhle ten mystery box, je to pro gamer mystery box, takže všichni ví, že já jsem gamer jak svině, vole. Já jsem přeborník v lolku a budu to otvírat klíčema. Takže my se jdeme podívat, co je vlastně v tomhle tom mystery boxu, jelikož se mi líbí, že paletový zboží vlastně už teďka začalo dělat i tematický mystery boxy. Wow, wow, kamo! Jinak na tenhle ten mystery box samozřejmě klasická sleva Steak 5, 5% slevička. Co je tohle? HDMI kabel. Ale jaký ty vole? To je 8K HDMI kabel. Vole. 8K HDMI kabel. Kamo, tak jako 4K už je zastaralý, to už má každý telefon, ale 8K, kamo, je jak dvakrát širší než moje pelo. Šťahlíka špagetka, vole. Bože, co to tady za smelu ty vole? To jsou ty větráčky. Tohle je skvělá věc, kamo, na léto. Dáš si to takhle, nabiješ a pak tady máš větráčky, který tě prostě chladí a v létě můžeš hrát. Na stream. Hej kámo, na léto, protože tady je západ, tady je vždycky hrozný vedro. Dokážeš si představit nějaký videa s parukou? By ti vlály vlasy do videa. Budu se cítit, když mi bylo 17. Ale co se mi líbí a co bych chtěl vyzkoušet, tak je tady tohle. Rychlá bezdrátová nabíječka. Tak schválně jo. Zapojil jsem to. Kámo. Že stojí. To se Martě líbí taky. Já mám totiž bezdrátovou nabíječku tady. Když se tak podívám, tak tady mám ten adaptér, takže jestli mě podáš, prosím tě. Děkuju. Aši, to vyřešíme, vole. Tohle necháme nabíjet teďka. Ale ta bezdrátová nabíječka, tahle sta mě přijde hustá. Hele, zatímco mám radost, ty věci fungují, je to super. Tohle to je úplně banger. A ty streamy, co chceš dělat, úplně super. A hlavně to má tohle, že jo, to má trojnožku, takže ti to normálně drží prostě. Teď tě to jako napadlo, ale když budu dělat hororový streamy, tak si to dáš dolů. Tak si to dám dolů, že jo. A nebo za sebe, aby mě to dělalo jako. Normálně ty seš ty vole! Ty normálně sypeš, rozumíš? Já jsem moudrý. Jau, já dostávám ráno, ty vole. Budíš světlo.
To je pěkný. Viď? A má módy. Hele, má i barevný módy. Toto se mi líbí. Mě taky. Budeme ty věci dávat sem, který reálně využijem, tak dám sem. A který nevyužiju, tak dám na druhou stranu. To dej sem, to využijem. Já to nevyužiju, a ty to využiješ. Pouštět nějaký 8K. Ty vole, kámo, 8K, to jí uvidíš každou vrásku na zadku. Jedno. Tohle je gamingová klávesnice, ano. To je hračka klávesnice. Ano. To je dobrý, a jak tady máš i tu podložku, víš co? To je hodně šikovná věc tohle. Já už jsem nad tím přemýšlel strašně ráno, že si to koupím prostě. A hlavně tady je ukázaný, že si do toho můžeš napojit klidně myš, jako přímo do toho, a nebo si tam můžeš napojit ovladač. Kámo, jako když si vezmu za tu cenu, kolik to stojí, tak jako ty věci, to by se možná teď vrátilo, ty vole. Podložka pod myš, tam asi nebude Pokémon. To je klasická podložka pod myš. To je svítící. Ne. Jo? Ne. Jo? Když to svítí, tak je to dobrý, ty vole. Zas to nevím zkoušet. Co si děláš prdel ze mě? Čo ti jebe? To je hustá podložka. Kam je vyměním asi? Další USBčko. Ty vole, hele, furt tady mám je aspoň jeden volný slot, tak do té doby, dokud tě všechny nezaplním, tak to tady bude svítit jako život. Já nemůžu furt říkat, že se mi všechno líbí. A třeba tahle podložka stojí třeba 9 kg. Fakt jo. To taky svítí. To taky svítí, ty vole. O, ježiš, to je mega pohodlný a příjemný. Ty vole, to je skvělý tohleto. Protože ono to nefouká tolik, ale fouká to příjemně. Hele, zatím jako 100%, no. To mě překvapilo teda, protože v těch minulých mysteryboxech tak tam byly nějaký věci, které jako úplně třeba nevyužiješ. No, PlayStation nevím, jestli tam bude. Kámo, sluchadla, bezdrátový sluchátka, nice. Víš, co to je za sluchátka? Pamatuješ v těch minulých mysteryboxech? Já jsem ti je dal, viď, jedny. Jo, fungujou, dobře. A vzal jsem si je sebou na rovču a v letadle úplně nádherně odhlučení. Jestli chceš nějaký sluchátka na odhlučení. Tak tady vidím tyhle cty, ty vole, ty vypadají jak nějaký, to jsou nějaký special asi. Vezmi si, že takovýhle sluchátka mají hráči na stage, když hrajou třeba, že jo? Já tě neslyším. Já vím. To je hezký, že nám něco říká, že tě neslyším. Kámo, tohle je hodně pěkná klávesnice, ty vole. A jak ještě zabalená, ty jo. To se mi líbí. Funglovka, tady máš i manuál, víš co. Kámo, tady toho je ještě. Tady je další, ta je hodně pěkná, to se mi líbí. To je na C-čku USBčko, to tady pak taky někde najdeme. Ale je docela těžká. No, můžeme pak dát souboj klávesnic, že se budeme řezat klávesnice. Tak jo, ale ty mě budeš řezat tou plastovou. Ne, já tě budu řezat obouma, ty budeš utíkat. To je bezdrátová nabíječka, co by pak mramor, Lobata. Ty vole. Kámo, pokud má tvoje babička smartphone na bezdrátové nabíjení, tak je to nejlepší, co jí můžeš dát do kuchyně. Prosím, zkus můj telefon. Tvůj, tentokrát? No jo. Nabíjí. Dobrý. Víš co, už mám asi 10 ty vole bezdrátových nabíječek. Tady je. What the fuck? To se takhle přidělává ke stolu. To je Pixar. To je světlo? Světlo. A proč tam je lupa? Abys na sebe lépe viděl. Až se budu koukat na pánské stránky, tak vždycky jenom. Dobrý! Konečně ho vidím. Dál tady máme tuhle tu hodně zajímavou věc, u který si úplně nejste jistý, k čemu slouží, ale je tady napsáno laser. Máme tady tuhle tu chytrou zásuvku, takže ji tam prosím tě zapoj. Wow! Kámo, čum na to nebe, teda nahoru. Zaseš tady ty světla, tamhle jenom. Kámo, koukej na stůl. Ono to ještě přidává jako nějakou další věc a mění co barvy. Taká mlha. Jo, kámo, tak to je masakrální. To je velká mlhovina. Ty vole, ty vole, to je masakrál. To se mi hodně líbí tohleto. Můžu měnit barvy, že můžu dávat třeba modrou. A nebo takhle. Ty kráso! Ježišmarja, to se bude líbit. Táto je takováhle píčovina. Ty, abych se nemohl jít o furt. Dobrý. Tak pokračujeme dál asi. Kámo, tak to máme další světlo. To je docela drahá elektřina, co? Jo. A my tady ty vole zvítíme úplně všim, co tady je, ty vole. Jdeme dál. Tady máme další HDMIčka. Tady jsou 4K HDMIčka. Je to slabší kabel, jo, to je jasný. Je no, ale to nevadí, protože tady máme další 8K HDMIčko, ty vole. To je taková ta kamera, ne? Jaký můžeš prostrkovat věcma. Uděláme ti pořádnou kolonoskopii. To je kamera a tohle je světlo, aby když to je v noci, tak vidíš kam jdeš. Jak na to napojíš kameru? Tady je nějaký USBčko, tak možná z toho. A tady je Wi-Fi. Kam to chce heslo? No já ti ho řeknu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Počkej, ty jsi to tam fakt našel? To je stejný heslo, jako mám na účet do banky. Ty vole, s tím by se dalo natočit věcí. To s tím můžeme razit úplně nový content, ty vole. Nevím, jestli na YouTube, ale jako můžem, jako YouTube to bude. Ale jako, no YouTube to bude. No, je to ve velmi malé kvalitě. Oh. Kámo, ale... Jebole, ukaž mi to. Počkej, ukaž to na mě, já zkusím to stejný. Ty vole. Tohle je tak hustá věc. Kámo, já si myslím, že jsme právě našli jednu z nejlepších věcí, které tady jako dneska byly. Yes. Za mě 100%. A ty ještě to všechno s tím natočíš. Do auta, do řiti, na to je prostě. Takovýhle věci přesně. Nejfukem prostě. Gameboy, že? Gameboy. Gameboy, že? Kámo, fakt. Oh damn, baby. Mario Bros.
Tam máš 400 her. Kámo, děláš si kozy, ty vole. Co mám dělat, mám to sníst tu houbu? Ne. Oh. Kámo, to je hustý, ty vole. Tam je ta kytka. Ne, tady bude kytka. Ty vole, to je top, to je top. Tam budou Pokémoni. Ale já jsem stejně nejvíc nadšený z téhle věci, protože my s Martinou jsme se to chtěli koupit. To jsou takový ty fotografický lightboxy bílý, jak do toho dáváš věci a fotíš je. Ty si tady nastavíš plátno, jo, dáš si do toho plátno a na to třeba položíš věc, kterou chceš vyfotit, třeba plásnu svůj náramek, merch, tak si to tam položím, rozsvítím to a můžu to fotit a vypadá to jak ze studia ta fotka. Tohle je skvělý, ty vole. Fakt, ty, já jsem z těch věcí nadšený jak svině, ty vole. Jako, jsou to jako, super fakt, věci, to je dobrý. Jako... Tak, další věc, kámo. Další větráče, krásně fouká. Asi bys to mohl dát i do auta, no. To můžeš dát kamkoliv, že jo? Je to tady na USBčko, takže si to můžeš propojit se zapalováním, že v autě. Vypadá si jak na palubě Titany. A čeku! Když je léto, to asi jo, třeba no. Někde jako venku, si to nabiješ a pak si takhle chodíš prostě. Kámo. Další věc, tohle co už jsme několikrát měli, to jsou takový ty rozbočovače, abys tam měl víc USBček a takovýhle věcí, že jo? Tak to si zkoušet nemusíme. Cčkový USBčko. Tak, ještě tady máme. Tohle, to je na televizi. Tady jsou ještě ty sluchadla, to jsou vlastně ty podobné, které už jsme tady měli. HDMIčka kabel a tady máme ten hard disk. Táta scháněl právě něco na extrák a to je ještě na C-čku i USBčko. No a pak je tady poslední věc a to je ta obrovská věc. Já tady mám nějaký papír ještě. Faktura. Vážený zákazníku, zabalil to pro tebe Lukáš. Lukáši, děkuju. Kámo, a co je tady? Tady bude dron, ty vole. O co si tady bude dron? Co si myslíš, že tam bude? Masážní pistole. Ty vole, je tam masážní pistole. Ale víš co, já jak jsem měl tehdy ty masážní pistole, tak jsem je k Vánocům dal všem jako v rodině a my jsme to pak zkoušeli u nich a byli úplně jako z toho hotoví, že to skvělý. To prostě. Spíš vypadá jak policejní radar. Oh, kdo ví, co si ty lidi na ty chodbě teďka říkají, že tady děláme, ty vole, prej. Asi že i to jsem viděl na TikToku. Překvap, Marťo. Ty jsi debil, ty vole. What the fuck, prej. Já to zkusím taky. Prej, překvap, Marťo. Ty vole, kámo, to mě teda nenapadlo tohleto. Za mě, já jsem strašně vole překvapený. No, každopádně, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohleto video. Doufám, že se vám líbilo, protože ty věci tady byly naprosto boží. To jsem rád. Určitě se podívejte do popisku na paletový zboží, mrkněte se, co tam nabízejí. Nezapomeňte, že na sortiment máte slevový kódy, ty máte taky v popisku videa. A pokud byste chtěli další mystery boxy a klidně i jinak tematický, tak mi to napište do komentářů a hoďte tady lajčisko. Mějte se krásně. Liboris, já ti děkuji, že jsi to se mnou natáčel. Není vůbec. A ahoj. Čau.